Miloš ofenzíva v Pacifiku, část 24. Když po skončení útoku a piloti zamířili na východ k netrpělivě čekajícím letadlovým lodím 58. operačního svazu, měli před sebou cestu dlouhou 240 až 300 mil. Protože jim svaz plus stříc vzávisela konkrétní vzdálenost kterou bylo nutno překonat, na tom, kdy se který letoun vydal na zpáteční let a na době, po kterou bude muset kroužit, než na něj přijde řada, aby mohl přistát. Ve 20 hodin 45 minut se za naprosté tmy první vracející se letouny objevily nad letalovými loďmi svazu. Viceadmirál Miče v tu chvíli učinil nesmírně riskantní rozhodnutí, za kterému ale byli k smrti unavení piloti s posledními litry benzínu nádržích neskonale vděční. Bez ohledu na hrozbu nepřátelských ponorek nebo letadel dal osvětlit letové paluby, navíc každá loď vysílala světelné identifikační signály, aby svým pilotům ulehčila orientaci. A vlajková loď v každé skupině rozsvítila kolmo k obloze světlomet. Aby už z dálky měli piloti naváděcí bod. Kromě toho doprovodná plavidla vystřelovala osvětlovací granáty a vzlétlo i několik speciálních nočních stíhačů, aby pomohli vracejícím se letounům najít cestu. Přes všechna tato mimořádná opatření, při kterých musela velitele lodí osvětlených jako vánoční stromečky jímat lůza, nebylo přistávání snadnou záležitostí. Několik letounů, kterým došlo palivo dřív, než je mohli lodi přijmout, skončilo na vodní hladině. Jiné si zmílili letadlové lodi s křižníky nebo torpédoborci nacházejícími se poblíž. Téměř polovina letounů dosedla na poluby jiných než svých mateřských plavidel. Ve 22 hodin 52 minut přistávání skončilo. Bylo jasné, že letouny, které se dosud neobjevily, již nedoletí opět došlo ke zcela mimořádné situaci, kdy na Mitchellu příkaz všechny torpédoborce proti, protiponorkové ochrany dál pokračovali zachraňování letců, kteří, když zůstali bez paliva, nouzově přistáli na vodě nebo opustili letadla napadácích. padácích. Světlomety torpédoborců přejižděly jako obrovská tykadla po hladině a vyhledávali trosečníky, kteří se sami snažili na sebe upozornit signály svých vorotěsných svítilen. Veškerá námaha a velká rizika provázející snahu zachránit ohrožené letce, ať při přistávání nebo později, nebyly podstoupeny zbytečně. I když počet palubních letounů ztracených 20. června byl značně vysoký, o 20 nezvěstných letadlech se předpokládalo, že byla sestřelena v bojových akcích, a osmdesátých bylo zničeno při nočních přistávacích manévrech nebo skončili v moři po spotřebování poslední kapka paliva. Ze 100 pilotů a 109 příslušníků jejich osádek bylo tu noc zachráněno 101 a dalších 59 letců bylo nalezeno v příštích dnech. Mnoho z nich vděčilo za svůj život ožvážným rozhodnutím velitele 58. svazu kontraadmirála Mičera. Kolem 11. hodiny večerní 20. června po přistání posledních letounů zamířil svaz na západ pro následovat stahujícího se nepřítele. Obě loďstva od sebe v tu dobu dělila příliš velká vzdálenost, než aby se dala zkrátit natolik, aby znovu mohli zasáhnout palubní letouny. Admiral Spruens však doufal, že některá z japonských plavidel mohou být poškozena a i s doprovodem zůstávat pozadu. Američané ještě nevěděli o potopení Tajhoa a Shokaku, nebyli si ani jisti, v jakém stavu se nachází Hio a další plavidla zasažená při večerním náletu. Měli proto všechny důvody k domněnce, že stíhání může přinést úspěch. Skutečnost však byla jiná. Žádná z lodí, které viceadmirálu Ozavovi zůstaly, neměla poškozeny strojovny a hnací mechanizmy, a proto mohli plout značnou rychlostí, což také činili. A v půl druhé ráno 21. června již obě uskupení dělilo 330 námořních mil. Několik nočních bombardérů typu Avenger vyslaných mezi druhou a třetí hodinou raní se japonské lostvo objevilo a sledovali je téměř do 8 hodin ráno. Z jejich hlášení bylo zřejmé, že vzdálenost mezi 58. svazem a Japonci se stále zvětšuje. 58. svaz totiž zdaleka neplu rychlostí, jaké byla jeho plavidla schopna, neboť jednak po celou dobu pátral po sestřelených a havarovaných letcích a jednak, jak již bylo řečeno, musel šetřit palivo. Jehož spotřeba byla přímo úměrná rychlosti plavby. Tento důvod ji ovlivňoval rozhodujícím způsobem. Spruens však neměl na vybranou. Pokud by přivolal cisternové lodi a dal příkaz k tankování, nebyla by už naděje ani na dostižení poskožených japonských plavidel. Dopoledne 21. června na některých torpédoborcích poklesly zásoby paliva natolik, že museli tankovat v znádrží bitevních lodí, čímž došlo k dalšímu zdržení. 15 hodin zletla skupina letounů k bojovému průzkumu. Nacházela však jen prázdnou mořskou hladinu. Nepřítel zmizel. Nezůstali ani opozdělci, v jejich doražení z Pruens doufal. Ve 20 hodin 30 minut dal proto příkaz k zastavení dalšího a zřejmě beznadějného pronásledování a k návratu celého 58. operačního svazu k Saipanu tuto dobu se první mobilní lodstvo nacházelo 300 mil od Okinawy a viceadmirál Ozava zavolal do své kabiny důstojníky štábu a letectva kapitána Okmaheo a nadiktoval mu dopis adresovaný veliteli spojeného lodstva admirálovi Toyotovi, Toyodovi, ve kterém nabídl svou rezignaci. Vyjádřil hlubokou lítost nad tím, že promálnil příležitost dosáhnout pro Japonsko velkého vítězství a neúspěch připisoval svým pochybením a nedostatečnému výcviku palubních pilotů. Toyoda po poradě s ministrem válečného námořnictva o zavovu rezignaci odmítl. Bezesporu došel závěru, že za situace, jaká se vyvinula, by výsledek bitvy ve Filipínském moře nebyl jiný, ať by loďstvu velel jakýkoliv jiný z japonských admirálů. Časně ráno 22. června vplulo první mobilní lodstvo do Nakagasudské zátoky na Okinavě a krátce poté čtyři ze šesti letadlových lodí spolu s bitevní lodí Haruna a těžkým křižníkem Maja odpluli k opravám do Japonska. 58. svaz 22. června doplňoval palivo, a 23. června tři z Mičerových operačních skupin letadlových lodí obdrželi od admirála Nimice příkaz odplout ke krátkému odpočinku na Enivetok a kontradmirál Clark však Mičera požádal, aby si během plavby k Enivetoku mohl odskočit a 20. června ráno se svou skupinou napadnout letiště na Ivo Džimě a Čiči Jimě, na které měl obzvláště spadeno. Naposled na tyto ostrovy podnikl nájezd před týdnem. Mičer souhlasil. Instinkt kontradmirála Clarka opět nesklamal a výsledek akce předčil očekávání. Japonské velení totiž ve snaze posílit ohrožení Guam a Tinian přisunulo na Iwo Jimu a Chichijimu nad 122 letounů a ty nyní čekali na zprávu, že americkými nálety poškozená letiště na Guamu a Tinianu jsou natolik opravena, že na ně mohou přelétnout. Clark už k tomu většině z nich nedal příležitost. V 6 hodin ráno 26. června odstartovalo z palupy lodí 51 helketů, každý vyzbrojen 250-kilogramovou pumou. Kontradmirál Sadaiči Matsunaga, velitel 27. letecké flotily, s velitelstvím na ivožimě dostal o se nebezpečí zprávu včas a vrhl útočníkům v ústrety všechny svoje stíhačky, dokonce i několik bombardérů. Helkaty odponili pumy a pustili se do boje. Výsledkem bylo sestřelení 24 japonských stíhaček a pět střemhlavých bombardérů za cenu šesti helketů. Po skončení boje se helkety vrátili k letadlovým lodím, aby doplnili palivo, munici a nabrali nové pumy. Zatím Matsunaga, toužící po odvětě, vyslal první vlnu 20 torpedových bombardérů k náletu na americká plavidla. Do jednoho byly zničeny, Z části stíhací ochranou, z části protiledalovou palbou. To již byla na cestě druhá vlna japonských letounů, tvořená 18 bombardéry a 23 stíhačkami. Japonským pilotům nebylo dovoleno přiblížit se ani na dohled ke klárkovým lodím. Ještě ve značné vzdálenosti je napadly roje amerických stíhaček a dalších sedm nepřátelských bombardérů a deset zeke skončilo v plamenech na mořské hladině. Po celé odpoledne docházelo ke střetům malých skupin letounů nebo i k soubojům jednotlivých stíhaček podle toho, co Japonci vyslali do vzduchu půl sedmé večer dal Clark rozkaz akci ukončit a pokračovat k Kontraadmirál Matsunaga ztratil 66 letounů. Americkou reakcí na právě skončenou bitvu ve Filipínském moři, kdy byla zmařena nepřítelem dlouho a s velkým úsilím připravovaná operace, při které měl být zasazen smrtící úder hlavním silám tichomorského lodstva, nebylo, jak by se předpokládalo, nadšení a jásot, ale nespokojenost a zklamání. A ostří křit kritiky mířilo proti veliteli pátého holstva admirálu Spruensovi. Bylo mu vytýkáno, že nechal Ozavovo první mobilní lostvo uniknout. Velitel skupiny 58.2 kontraadmirál Montgomery v operační zprávě napsal – Výsledky akce byly nesmírným zklamáním pro všechny zúčastněné, protože významná plavidla nepřátelského lodstva, která více než po roce poprvé vyplula a provedla několik náletů na naše silnější rodstvo, byla schopna uniknout, ani jsme měli možnost se s nimi utkat. Je pravdou, že naše vojska na Saipanu byla dobře chráněna před nepřátelskými hladinovými silami, je ale považováno za nešťastné, že pro tento účel bylo užito všech našich sil a proto také nebylo dovoleno využít příležitosti k ofenzívě až do chvíle, kdy už bylo příliš pozdě zabránit nepříteli v ústupu. Kontradmirál Clark pár dnů po bitvě řekl: Byla zmařena příležitost, jaká se vyskytne jednou za sto let. Viceadmirál Mitchell zakončil své operační hlášení konstatování. Nepřítel unikl. Byl těžce zasažen jen při jednom útoku palubních letovnů v jedinou chvíli, kdy se nacházel v dosahu. Jeho lodstvo nebylo potopeno. Leteští důstojníci ve štábu tichomorského lodstva v Pearl Harboru svoje výhrady vyjádřili jednoznačně po svém. Tak to vy dopadá, když je velitel, velením letadlovým lodí pověřen někdo, kdo není letec. Námitky proti Sprojancově postupu u ve Filipínském moři se opíraly o tři hlavní body. Za prvé, že jako velitel lodstva nerespektoval jeden z nejuznávanějších zákonů vedení námořní války. Že totiž hlavní snahou lodstva má být zničení nepřátelského lodstva. Za druhé, že vzhledem ke známé síle Ozavova prvního mobilního lodstva k odražení jakéhokoliv obchvatného manévru namířeného proti Saipanu, plně dostačovaly lodi zanechaná na přístupech k ostrovu. A za třetí, že tak mocná a pohyblivá síla, jakou představoval svaz rychlých letadlových lodí, nikdy neměla být vázána na průběh obojživelné operace. Nábožní historik kontradmirál Morrison při rozboru průběhu bitvy ve Filipínském moři sice zřetelně stra, stra, straní v Spruencovi, Nicméně ani jeho vývody nepostrádají závažnosti. Když tvrdí, že velitelé nikdy nejsou obzvlášť vyzvedáváni za obraná opatření, která učinili proti nebezpečí, které sice mohlo nastat, ale nenastalo, na druhé straně jsou však nemilostrně postihováni, jestliže se jim nepodaří zajistit dostatečnou obranu proti nebezpečí, které nastalo. Pearl Harbor je nejlepším důkazem k výhradám vyjádřeně s podřízenými veliteli, včetně viceadmirála Mitchera, Morrison uvání zhruba takto toto. Nebyl žádný rozdíl mezi bojovností Mitchera a Spruence nebo jejich přáním utkat se s nepřítelem. Rozdíl postojů vyplýval z rozdílného rozsahu odpovědnosti. Zatímco Mitchell byl odpovědný pouze za 58. operační svaz, takže jeho hlavní snahou bylo zničit letadlové lodi nepřítele, které ohrožovaly jeho vlastní letadlové lodi, Spruance měl celkovou odpovědnost za úspěch operace Forager, včetně odpovědnosti za spojený expediční svaz viceadmirála Turnera, stejně jako za Mitchellovi letadlové lodi. Za vojska na Saipanu a za jižní útoční svaz připravený k obsazení Guamu. Jeho úkolem bylo dobít Mariany a svědomím této povinnosti Spruence odmítal přistoupit na jakékoliv riziko, které by mohlo jeho hlavní poslání ohrozit. V roce 1952, osm let po bitvě ve Filipínském moři, admirál Spruence napsal: Myslím si, že vyrazit proti Japonsům a zničit jejich letadlové lodi by bylo z taktického hlediska mnohem lepší a daleko uspokojivější než čekat, až oni zaútočí na nás. Byli jsme ale na začátku velmi důležité a rozsáhlé vyloďovací operace a nemohli jsme si dovolit riskovat a ohrozit Stále se měl na paměti způsob, jakým Togo čekal u Cushimi na ruské loďstvo. Byli jsme v podstatě ve stejné situaci. Jedinou odlišnost představovala na velkou dálku působící úderná síla letadlových lodí. Po zvážení všech pro a proti je zřejmě nutno dát zapravdu chladnému, preciznímu strategovi, jakým byl admirál Spruens. Z jeho vyjádření je sice zřejmé, že si sám uvědomil, že se připravil o velkou příležitost. Na druhé straně je stejně tak zřejmé, že právě on nemohl jednat jinak. Navíc je nepopiratelným faktem, že prakticky totálním zničením palubního letectva prvního mobilního lodstva přispěla bitva ve Filipínském moři k jeho ochromení stejně, jako kdyby byly letadlové lodi potopeny. Ozava ztratil ve dvou dnech 92% svých palubních letounů a 72% hydroplánů. Když k tomu připočítáme ztráty na letounech z pozemních letišť, přišlo císařské námořnictvo celkem o 476 letadel. Šest japonských letadlových lodí, které bitvu přežili v dalším průběhu tichomorské války, nesehrálo žádnou významnější roli. V bitvě u Lajet posloužili jen jako návnada. Velitel amerického vojenského námořnictva Admiral King o bitvě ve Filipínském moři napsal: Ochromila japonské námořní letectvo po zbytek války. Letouny mohly být nahrazeny, piloti však ne. A jak bylo zjištěno později, v bitvě u Lajet Japonci už neměli vycvičené a zkušené letce, bez kterých nemohli našemu loďstvu úspěšně čelit. Výsledek setnutí Ozavova a Spruencova lodstva současně rozhodl o osudu Saipanu, Tinianu a Guamu bez ohledu na to, jak houževnatý odpor byly japonské posádky na ostrovech připraveny klást. Obsazení Saipanu Když tokijský rozhlas 19. června hlásil, že bombardéry prvního mobilního lodstva potopili 11 amerických letadlových lodí, japonská posádka na Saipanu jásala. Všichni očekávali, že v krátké době se jim dostane rozhodující pomoci. Karta se obrátí a nepřátelská invazivní vojska budou potřena. Tento optimismus z neznalosti trval několik dní. Až 24. června Námořní oddělení císařského hlavního stanu vydalo prohlášení, které už bylo formulováno v jiném duchu než předcházející bombastická tvrzení. Tentokrát bylo řečeno, že nepřítel ztratil jen pět letadlových lodí a přiznáno potopení jedné japonské letadlové lodi. Americký 58. operační svaz byl označen za nejmocnější a nejničivější námořní uskupení v historii válek na moři a americký postup za nejvýznamnější od počátku války v Tichomoří. Prohlášení dále konstatovalo, že obsadili nepřítel Saipan a vybudujeli tam leteckou základnu, budou jak Filipíny, tak samotné Japonsko vystaveny náletům dálkových bombardérů. To už byly zprávy, které museli na optimismus velitele saipanské posádky, generál poručíka Saitoa, působit jako studená sprcha. Jistě si uměl správně vyložit, co taková přiznání z nejvyšších míst a navíc sdělovaná nejširší veřejnosti znamenají. Nicméně Saito a tisíce jeho mužů byli rozhodnuti splnit svoji povinnost vůči císaři do posledního písmene navzdory tomu, že už jim bylo jasné, že spoléhat mohou jenom sami na sebe. Velitel posádky na blízkém Tinianu byl ochoten pomoci. Několikrát se i pokusil poslat v noci na Saipan posily. Americké lodi, hlídkující v průlivu mezi oběma ostrovy, však pokaždé zasáhly a přepravu zmařili. Tokio nařídilo přisunout na Saipan jeden prapor z Guamu a dokonce dva prapory z Truku. Z Truku však přišla odpověď, že je to docela nemožné vzhledem k absolutnímu nedostatku přepravních plavidel a generál poručík Takashima, velitel na Guamu, se sice snažil, ale 13 vyloďovacích člunů, které vyslal z první části požadovaných posil, skončilo, a to měli Japonci štěstí, na ostrově Rota a dál se nedostali. Dne 20. června ráno byli ještě obránci Saipanu plní nadšení nad údajným vítězstvím svého námořnictva. Nic to však neměnilo na tom, že nedokázali zastavit postup amerických pěšáků a ztráceli jedno postavení za druhým. Hlídky druhého pluku námořní pěchoty pronikly až na předmostí Garapanu a první americký letoun přistál na obsazeném letišti Aslito. Celý jižní Saipan s výjimkou nejjižnějšího výběžku byl již v rukou američanů a generál poručík Howland Smith mohl, dát, mohl obrátit pozornost hlavní japonské obranné linii, procházející od západu k východu středem ostrova. Po přeskupení, doplnění munice a zásob zahájili 22. června ráno hlavní síly dvou divizí námořní pěchoty útok na sever následujícího dne Howland Smith rozhodl nasadit i 27. pěší divizi generálmajora Ralfa Smise, konkrétně ji 105. a 106. plukovní bojovou skupinu, neboť obě divize námořní pěchoty se setkali s tak úporným odporem nepřítele, že pokročili jen na polovinu vzdálenosti, kterou měli naplánováno překonat. Generál poručík Saito soustředil v obraném pásmu ve středu ostrova na 15 000 mužů, kteří bojovali s nesmírnou houževnatostí. 23. června tedy nastoupil do útoku celý 14. armádní zbor, to jest všechny tři americké divize podílející se na sajpanské operaci a jeho velitel Howland Smith byl rozhodnut prolomit japonskou obranu v co nejkratším čase. Na pravé straně útočila druhá divize námořní pěchoty, ve středu fronty 27. pěší divize a vlevo od ní čtvrtá divize námořní pěchoty. Jednotky 27. divize narazily na svém úseku na tak rozhodný nepřátelský odpor, že se jejich postup téměř zastavil a začali se opožďovat. Tím vznikla nebezpečná situace pro obě divize námořní pěchoty, neboť jejich boky se obnažily, a i oni museli zpomalit. Generál polučí Howland Smith byl na nejvíc znepokojen, že jeho plán dostává trhliny a vyjádřil velkou nespokojenost s výkonem 27. divize. Z neúspěchu vinil především jejího velitele, generálmajora Ralfa Smise. Ale situace nebyla tak jedno, jednoznačná. Japonci bojovali pro ně velmi, ve velmi výhodném terénu. 27. divize byla nucena pod pronikat údolím, na jehož úbočích se nacházela početná a dobře skrytá nepřátelská palebná postavení. Z nich Japonci vedli vražednou palbu, na které se podíleli i horské houfnice. Velitel 106. pluku 27. divize plukovník Ayers, když byl později dotazován, co by se stalo, kdyby podnikl bez ohledu na následky rozhodný útok údolím, prohlásil. Můj upřímný názor je, že by byl pluk zcela zničen. Ani 24. června se 27. divizi nepodařilo přes veškerou námahu nepřátelskou obranu zdolat. Údolí, které vzhledem k utrpěným velkým ztrátám bylo nazýváno Údolí smrti, stále odolávalo. Veliteli sboru, generál poručíku Holendu Smithovi došla trpělivost. Předložil celý problém svým nadřízeným viceadmirálu Turnerovi a admirálu Spruensovi a získal jejich souhlas k odvolání velitele 27. divize generálmajora majora Ralfa Smise. V průběhu války v Tichomoří bylo zbaveno velení pět amerických generálů. Případ Ralfa Smise však vyvolal bouři. Ne proto, že by velitel zboru nebyl oprávněn odvolat velitele divize, zejména když si k tomu předem zajistil souhlas vyšších velitelů, ale proto, že generál námořní pěchoty zbavil velení generála pozemních vojsk. Velmi rozezlen byl vrchní velitel pozemních vojsk v oblasti Tichého oceánu generál poručík Robert Richardson už proto, že se tak stalo bez jeho vědomí. Když se Ralph Smith vrátil ze Saipanu návaj, Richardson okamžitě jmenoval velitelem 98. pěší divize, aby tak vyjádřil svůj nesouhlas s krokem Howlanda Smithe a současně vytvořil vyšetřovací výbor, který měl proskoumat okolnosti, za kterých došlo k pohaně pozemního vojska způsobené odvoláním Ralpha Smithe. Výbor shledal, že Howland Smith byl samozřejmě oprávněn zbavit svého podřízeného velení, ale vytýkal mu, že se dostatečně nepřesvědčil o potížích, se kterými se 27. divize na svém úseku potýkala a učinil opatření, které nebylo plně odůvodněno fakty. Výbor dále doporučil, aby další služební zařazení Rafa Smise nebylo tímto incidentem ovlivněno a aby v budoucnosti, když bude nutné kombinovat dvě nebo dvě nebo a z evakuací raněných až osmi mužů, bylo třeba k přenosu pozornost osobním vlastnostem a kvalifikaci nejvyšších velitelů. Prostě, výbor dospěl k závěru, že Holen Smith jedná sice formálně správně, ale s větší tvrdostí, než okolnosti odůvodňovaly. Krátce na to generál Poručík Richardson navštívil osobně Saipan, oficiálně proto, aby provedl inspekci jednotek pozemních vojsk a při té příležitosti došla mezi ním a Howlandem Smithem došlo k ostré výměně názorů. Washington, aby zabránil nebezpečí dalších na nejvýš nežádoucích třenic mezi námořní pěchotou a pozemním vojskem, přemístil generálmajora Ralfa Smise z Tichomorského váčiště do Evropy a generál poručí Howland Smith byl po skončení sajpanské operace pověřen velením jednotkám námořní pěchoty v rámci Tichomorského loďstva, tedy funkcí, která nezahrnovala kontrolu pozemního vojska. Avšak ani změna velicího generála 27. divize nepřinesla podstatný obrat ve výdové situace na středním úseku fronty. Generál major Sanderford German, kterému byla divize dočasně svěřena, se pokusil údolí smrti obejít a izolovat. Jeho záměr se však nezdařil. Ve stejnou dobu zaznamenala významný úspěch druhá divize námořní pěchoty, která po urputných bojích obsadila horu Tapočau, nejvyšší bod ostrova, s mimořádným strategickým významem. Po deseti dnech bojů japonská obrana utrpěla tak těžké ztráty, že generál poručík Saito byl nucen přiznat bezvýchodnost své situace. V depeši odeslané do Tokia Tojovi porosil, aby byl u císaře omluven za neúspěch a sliboval bránit severní Saipan do posledního muže. Dne 27. června se 27. divizi konečně podařilo postoupit v prostoru údolí smrti a současně tři pluky 2. divize námořní pěchoty zaútočili na město Garapan. Generalporučík Saito začal stahovat zbývající obránce na konečnou čáru obrany, přetínající ostrov od vesnice Tanapak na západě napříč k východnímu pobřeží. Hlavní boje se stále odehrávaly v hornatém terénu ve středu ostrova, což přinášelo útočícím americkým jednotkám řadu potíží, zejména s přísunem munice a zásob a s evakuací raněných. Až osmi mužů bylo třeba k přenosu nosítek s raněným přes srázná údolí a rokle. Ráno 28. června přibyl z Havaje vyslaný generálmajor George Greiner, aby převzal 27. divizi a generál Major German se vrátil ke svým předchozím povinnostem. Ve dnech 29. a 30. června bylo konečně korunováno úspěchem draze zaplacené úsilí 27. divize. Její vojáci pronikli údolím smrti a vytvořili jednotnou linii s námořní pěchotou. Velitel 4. divize námořní pěchoty generál Harry Schmidt oceňuje jejich výkon slovy. Nikdo neměl těžší úkol než oni. Sydney Saipan byl nyní v rukou američanů a Saito ustoupil se zbytkem posádky na konečnou obranou linii. Dne 3. července druhá divize námořní pěchoty obsadila zcela zničení Garapan a 27. divize dobila základnu pro hydroplány pobříží poblíž výběžku Flores na západním pobřeží. Příštího dne byla proražena i Saitova čerstvě zaujatá obrná linie obsazením strategicky důležitého hřebene, o který se opírala. Dál na sever se již ostrov natolik zužoval, že nebylo třeba a ani to nebylo takticky výhodné útočit na frontě tří divizí, protože úkol rozletit zbytek obránců byl svěřen 4. divizi námořní pěchoty a 27. pěší divizi. Druhá divize námořní pěchoty, která v tu dobu měla téměř 5,5 tisíce padlých a raněných, přešla dočasně do zálohy. Na 12 hodin 5. července generál poručík Howland Smith nařídil zahájení závěrečného útoku při kterém měla být obsazena severní část ostrova. Na levé straně, podle východního pobřeží, po planině táhnoucí se na sever od vesnice Tanapak, postupovaly jednotky 27. divize a na pravé straně jednotky 4. divize námořní pěchoty. Za podpory tanků, polního a lodního dělostřelectva a letectva američtí pěšáci likvidovali jedno hnízdo odporu za druhým, a krok za krokem zatlačovali obránce dál na sever. Těžké boje pokračovaly i 6. července, ale to už bylo zřejmé, že konečné vítězství je na dohled. Pochopil to i generálporučík Saito, zraněný střepinou granátů a zdržující se v džungli obklopené jeskyní. Bylo to jeho šesté a poslední velitelské stanoviště od zahájení bojů o ostrov po dohodě s viceadmirálem Nagumem a štábními důstojníky rozhodl za rozednění dne 7. července podniknout poslední zoufalou akci. Široce založený sebevražedný útok. Všichni věděli, že zásadní změny situace nelze dosáhnout. Útok však považovali za důstojnější řešení než čekání na konečné zničení. Američané ale něco takového očekávali již delší dobu. Nebylo by to poprvé, kdy do úzkých zahnaní Japonci reagovali tímto způsobem. Howland Smith také odpoledne 6. července navštívil velitelství 27. pěší divize. V jejímž úseku fronty byl japonský útok nejpravděpodobnější a varoval generál Majora Greinera, že k němu může dojít během 12 hodin. Bohužel, když ve 4 hodiny 45 minut ráno 7. července na tři tisíce japonských vojáků americkou linii napadlo, nebyla tak odolná, jak by měla být, především chyběla náležitá připravená palební postavení a nebylo vytvořeno palebné předpolí, ve kterém by byl nepřátelský útok otupen a rozmělněn. Mezi prvním a druhým praporem 105. pluku se dokonce nacházelo, nacházela 300 metrů široká mezera nekrytá kulometnou palbou. Japonci se valili jako nezatržitelná lavina. Veditel jednoho z amerických praporů, major McCarthy, se vyjádřil, že mu to připomínalo pohyb obrovského stáda skotu na prérii, kdy se řítila jedna vlna za druhou a zdálo se, že jim nikdy nebude konec. Další hordy Japonců v čele z důstojníky přibíhali s hysterickým křikem, vyzbrojený vším, co jim zbývalo kulomety, puškami, ale také jen s kameny v rukou nebo bajonety přivázanými na tyčích. Podporovalo je i podsledních pár tanků a palba z minometů. Největší nápor se soustředil na pozice prvního a druhého praporu. První prapor byl útočníky zcela zavalen. Jeho velitel, podplukovník O'Brien, se napřed bránil s pistoli v ruce, poté, co mu došly náboje a když už byl vážně zraněn, se vyšplhal na poblíž stojící džíp a jeho kulometem pálil do zuřivě dotírajících Japonců až do chvíle, než se z ho sám zhroutil mrtev. První a druhý prapor museli ustoupit až k vesnici Tanapak, kde američané v lítých bojích muže proti muži po řadu hodin odráželi zfanatizované Japonce. Američané bojovali o život s nejmenší urputností, než Japonci útočili. Asi 500 metrů jihozápadně od Tanapagu se nacházely dvě baterie námořní pěchoty s 12 105 mm děly. Krátce před rozbřeskem je Japonci napadli. Jedna z nich měla v palebném poli vlastní jednotky a nemohla proto zahájit palbu. Druhá však svedla heroický boj. Dělostřelci nastavili denot, detonátory granátu na čtyři desetiny vteřiny. Takže explodovali ani ne 50 metrů před ústím děl a stříleli tak dlouho, až došla munice. Potom se chopili ručních zbraní a nelítostný boj pokračoval. Nepřátel však bylo příliš mnoho. Dělostřelci, kteří zůstali naživu, ustoupili k nedaleké polorozbořené budově, kde se bránili střelbou z karabin, poloautomatických pušek a pistolí a osmi ukořistěných japonských pušek až do odpoledních hodin kdy je osvobodil protiútok oddílů 27. divize. Největšímu tlaku byly po celou dobu vystaveny prapory 105. pluku 27. divize. Sformovali obrany na kraji Tanapagu a tam došlo k tragickému nedopatření, kdy polní dělostřelstvo ve snaze útočící Japonce zastavit pal zahájilo palbu a smržit granátů se snesla právě na pozice obou amerických praporů. Vojáci se v největším spěchu stahovali na pláž a do vody. Mnozí přeplavali až k pobřežní korálové bariéře, odkud je později zachraňovali torpédoborce. Už v 10 hodin dopoledne se američané pokusili zorganizovat protiútok, ale jeho tempo v řadě případů zpomalovalo nemožnost navážeň, navázat spojení s rozptýlenými bránícími se jednotkami které zachytili první nápor japonského útoku. Boje na planině severně od Tanapaku pokračovaly až do 6. hodiny odpolední, kdy byl zoufalý japonský pokus o oddálení konečné katastrofy zlikvidován. První a druhý prapor 105. pluku měli 406 mrtvých a 512 zraněných. Bylo zabito i 45 a zraněno 82 dělostřelců námořní pěchoty. Japonci zanechali na bojišti 4311 padlých. V tu dobu byl mrtev i generál poručích Saito a viceadmirál Nagumo. Generál věda, že současný zoufalý útok nemůže mít úspěch, přenechal velení jiným, sám vyšel ze své jeskyně, usedl před vchodem a tváří obrácenou k východu a a žije císař si samurajským mečem otevřel žíly. Na jeho rozkaz mu poté pobočník prostřelil hlavu. Řada stávných důstojníků je následovala a ti, co zůstali naživu, polili mrtvoli benzínem a zapálili. Nedaleko v jiné jeskyni se zastřelil ranou z revolveru viceadmirál Čujíčí na gumo. Bylo to deprimující zakončení života velitele Úderného svazu letadlových lodí z prvních let války. Ráno 8. července generál poručík Howland Smith stáhl zle pošramacenou 27. pěší divizi do zálohy a k dokončení sampanské operace znovu povolal druhou divizi námořní pěchoty. Bylo zřejmé, že v sebevraženém útoku japonská posádka vyčerpala své síly. Japonci se ještě několikrát a na několika místech pokusili o protiakce lokálního charakteru, byl to však ztracený boj. A v odpoledních hodinách 9. července předsunuté oddíly 2. divize dosáhly výběžku narpy nejsevernější výspy Saipanu. Tam je čekal šokující pohled na hromady mrtvol japonských civilistů, kteří se vrhli z přížrých pobřežních útesů na skály hluboko dole. Byli mezi nimi muži, ženy i děti. Přes půl milionu letáků s japonským a korejským textem schodili američtí letci nad ostrovem s tím, že kdo se letákem prokáže před ním lítkám, bude internovan se zárukou zacházení ve smyslu ženevských konvencí a prostřednictvím tlampačů byla japonská posádka i civilní obyvatelstvo opakovaně vyzývány ke kapitulaci. Bohužel, ve většině případů se strach, nedůvěra a fanatismus ukázali silnějšími. V 16 hodin 15 minut 2. července viceadmiral Turner prohlásil Saipan za obsazený. Po zroucení obrany se velké množství japonských vojáků i civilistů ukrylo v horách, v džungli, ve spoustě skálních sluní a chodeb. V následujících dnech je američané likvidovali nebo zajímali po desítkách denně. Ale stále zůstávali jednotliví Japonci nebo malé skupinky na nepřístupných místech v centru ostrova a trvalo celé měsíce a v některých případech i roky a dokonce i dlouho po skončení války, než se vzdali, zemřeli a nebo byli pobyti. Za získání Saipanu zaplatili Američané 3225 mrtvými. 326 nezvěstnými a 12 061 zraněným vojákem. Japonců padlo 23 811. Jen 1734 nepřátelských vojáků se vzdalo. Z nich bylo 838 korejců. Generál poručík Smith napsal, že dobytí Saipanu představovalo rozhodující bitvu tichomorské ofenzívy. Prolomilo vnitřní linii japonské obrany, zničilo její hlavní baštu a otevřelo dveře k materským japonským ostrovům. Po válce prohlásil viceadmirál Shigeyoshi Miyawa, velitel 6. Ponor 6. ponorkového loďstva. Strátou Saipanu byla naše válka prohrána. Ze Saipanu mohli nyní startovat superpevnosti B-29 k náletům na Japonsko a také již 24. června, ještě před skončením bojů, začali ženisté připravovat pro tyto obří bombardéry vzletové dráhy. Ne 26. listopadu 1944 odtud zaútočilo prvních 100 superpevností na Tokio. Stráta Saipanu měla dalekosáhlé následky nejen vojenského, ale i politického charakteru. Ještě před skončením bojů na ostrově, ale už po neúspěchu operace AGO a poté, co bylo zřejmé, že japonská vojska nemohou Saipan udržet a spojencům tím bude otevřena cesta dál na západ přímo k srdci japonského impéria, císař Hirohito prostřednictvím svého důvěrníka Markize Kidoa 26. června naznačil ministru zahraničních věcí Mamoruovi Shigemicuovi, že si přeje ukončit válku diplomatickými prostředky. Strach z katastrofální porážky se už pevně usadil v zátilku nejvyšších japonských představitelů. V den, kdy byla v Tokiu oficiálně oznámena ztráta Saipanu, podal demisi s celou svou vládou ministerský předseda generál Tojo nejvýznamnější podněcovatel a nejzarputilejší zastánce agresivní a zločinné války. Tinian Po dopytí Saipanu zůstávali ze čtyř strategických důležitých ostrovů v Jižních Marianách pod japonskou kontrolou Tinian, Rota a Guam. O Rotě americké velení rozhodlo, že postačí její neutralizace leteckým bombardováním, a tak byl na řadě Tinian, vzdálený pouhé tři míle od jižního pobřeží Saipanu. Ten Japoncům nebylo možno ponechat. Jednak by představoval trvalé nebezpečí pro Saipan, jednak spojence lákala možnost přeměnit jej v prvotřídní leteckou základnu. Podmínky proto skýtal, z níž by obdobně jako ze Saipanu bylo možno dálkovými bombardéry útočit na Japonsko. Japonci si tež dobře uvědomovali vojenský význam Tinianu. V jeho severní části u výběžku Uši vybudovali dvě letiště s 1600 metrů dlouhými vzletovými dráhami, ve středu ostrova se nacházela další a třetí bylo ve výstavbě nedaleko města Tinian v jižní části ostrova. Tinian má rozlohu pouhých 130 km2, ale protože se jedná o nejméně hornatý ostrov v Marianách, bylo možno japonské letiště rozšířit, podle potřeby vybudovat i nová, se vzletovými dráhami plně vyhovujícími operačním potřebám těžkých bombardérů B-29. Již 5. července, ještě před skončením bojů na Saipanu, jmenoval viceadmirál Turner svého zástupce kontradmirála Harryho Hilla velitelem námořního operačního uskupení určeného k útoku na Tinian. Velením výsadkových vojsk generálporučík Howland Smith pověřil dosavadního velitele čtvrté divize námořní pěchoty generálmajora Harryho Schmita a na jeho místo v čele divize nastoupil generálmajor Clifton Cates. Čtvrtou divizi a druhou divizi námořní pěchoty byl svěřen úkol Tinian dobít. Při přípravě operace působil plánovačům velké potíže výběr invazních pláží. Na celém Tynianském pobřeží byla pouze tři místa, která bylo možno nazvat plážemi. Jinak je lemovaly korálové útesy, mnohdy vysoké až 30 metrů, jejichž ostré hrany drásaly kůži a trhaly oděv každého, kdo se jej pokusil překonat. Nejširší a nejvhodnější pláž se nacházela na západním pobřeží, v Sunharonské zátoce poblíž města Tinian. Druhá vyhovující pláž, nazvaná Žlutá, byla v zátoce Asiga na východní straně ostrova. V obou těchto místech Japonci soustředili obrané prostředky logicky předpokládajíce, že útočníci s největší pravděpodobností zvolí jedno z nich. Američané věděli, na jaký odpor by tady narazili, proto zkoumali další možnosti. V severní části, západního pobřeží pod výběžkem Uši v prostoru hlavního letiště byly dvě pláže, nazvané Bílá 1 a Bílá 2, vzdálené od sebe asi 900 metrů. První široká jen 55 metrů a druhá 145 metrů. V závěrečné fázi bylo nutno rozhodnout mezi žlutými a bílými plážemi a úskol úkol, úkol prozkoumat situaci připadl vybranému oddílu námořních pěšáků a žabých mužů. Po setmění 10. července jedna skupina připlavala k žlutým plážím a ve stejnou dobu na západní straně ostrova druhá proskoumávala bílé pláže. Na žlutých plážích našli průzkumníci spoustu min, zátrasy z osnatého drátu, početné bungy, síť zákopů a zjistili, že Japonci intenzivně pracují na dalším posílení obranných zařízení. Na druhé straně zprávy z bílých pláží byly pozbuzující. Před širší z nich, nazvané Bílá 2, se sice nacházela korálová bariéra, ale byl v ní asi 65 metrů široký průjezd, kterým mohla invazní vozidla proniknout a nebyly nalezeny žádné miny ani protiinvazní překážky. Na základě těchto informací zvolil viceadmiral Turner k vylodění Bílé pláže. Admiral Spruens potvrdil jako den D 24. červenec s tím, že ukáželi se to nezbytné, může kontraadmirál Hill datum změnit. K invazi totiž mělo dojít v době, kdy v oblasti Filipínského moře vrcholilo letní monzunové období, obvykle provázané náhle se objevujícími bouřemi a tajfuny a jedním z předpokladů úspěšného vylodění byly alespoň tři dny dobrého počasí s klidným mořem, během kterých budou na břeh vyložena vojska, tisíce tun válečného materiálu, zásob a stovky vozidel. Jádro japonské posádky na Tinianu představoval 50. pěší pluk 29. divize, který jsem byl přemístěn v březnu z Mandžuska. Jeho velitel, plukovník Kiyochi Ogata, měl spolu s dalšími jednotkami podléhajícími jeho velení k dispozici asi 7 tisíc mužů pozemního vojska. Na ostrově bylo dále asi 2 příslušníků námořnictva pod velením námořního kapitána Gojičiho. Gojičiho Oji. I když hodností nejvyšším důstojníkem na ostrově byl viceadmirál Kakuji Kakuta, velitel první letecké armády, jeho postavení poté, co ztratil prakticky všechny letouny, bylo jen formální a tak se skutečným velitelem tynianské posádky stal Ogata. Kromě 9 000 mužů měl k obraně ostrova i 12 75 mm horských děl, 10 120 mm dvojúčelových děl, 10 140 mm pobřežních děl, 352 mm děla, 6 13 mm protiletadlových a protitankových kanónů, 4 20 mm automatické kanóny, 6 75 mm děl a 12 lehkých tanků, kromě toho velké množství lehkých a těžkých kulometů, minometů, granátometů a ručních zbraní. Ostrovní posádka tedy byla dobře vyzbrojena a schopna připravit útočníkům náležité přivítání. Američtí velitelé z informací leteckého průzkumu, z dokumentů naležených na Saipanu a z výslechu zajatců věděli, s čím se při útoku na Tinian setkají, protože žádný z dosud dobývaných ostrovů v Tichoří nebyl vystaven tak těžkým úderům dělostřelstva a letectva. Již týden po vylodění na Saipanu američané umístili na jeho jižním cípu baterii 155 mm děl, která přes třímílový průliv zahájila ostřelování Tinianu a do poloviny července bylo na jihu Saipanu pod velením brigádního generála Artura Harpera soustředěno 13 oddílů dělostřelstva pozemních vojsk a námořní pěchoty, které do dne D vypálily na Tinian 24 500 granátů všech ráží. Námořní ostřelování začalo 13. června, a s přestávkami pokračovalo po pět týdnů. A v posledním týdnu se na něm podíleli tři bitevní lodi, pět křižníků a šestnáct torpedoborců. Na ostrov útočili i palubní letouny 58. operačního svazu a letouny z palub doprovodných letadlových lodí a před vyloděním také letouny z čerstvě získaných letišť na Saipanu vysazení dvou divizí na plážích, jejich čerková šířka byla něco málo přes 200 metrů, představovalo problém, před jakým spojenci dosud nestáli. Riziko na schromážení vojsk a materiálu na pobřeží se všemi možnými tragickými následky bylo reálné, zejména jestliže se nepřítele nepodaří překvapit a bude-li schopen v kritickém prostoru včas zorganizovat účinnou obranu. Obvyklé skládky tisící, tisíců tun zásob a materiálu na pobřeží byly vyloučeny. Proto v první fázi, než dojde k dostatečnému rozšíření předmostí, musí obojživelné traktory a obojživelná vozidla DUKV odvést veškerý materiál co nejdále do vnitrozemí. Za tím účelem hned na počátku útoku přivezou dokové výsadkové lodi k triliánskému pobřeží šest speciálních ocelových ramp, sestavených na sajpanu, které zvednuty v úhlu až 45 stupňů umožní obojživeným vozidlům ale i 35 tunovým středním tankům překonat dvou až 3 metrové pobřežní útesy a bez zdržení pokračovat dál do vnitrozemí. 37 velkých tankových výsadkových lodí bylo v Tangapangské zátoce na Saipanu ve dnech 22. a 23. července nakládáno obojživelnými traktory a vojáky 4. divize námořní pěchoty, která se měla vyloďovat první. Po spuštění ramplodí u pobřeží budou obojživelné traktory už výjíždět plně obsazeny. Odpadne přestupování vojáků do traktorů z výsadkových člunů. Na tankových lodích se nacházely i čtyři prapory 75 mm houfnic, umístěných v obojživelných vozidlech, která je měla do odvést až do poloviných postavení. Stejně tak dvě dokové výsadkové lodi vezly výsadkové čluny, naložené tanky, každá 18 člunů a v každém jeden tank. Vše bylo připraveno předem, aby obojživelné traktory DUKV a výsadkové čluny mohly po opuštění mateřských plavidel pokračovat přímo k pobřeží bez toho, že by svůj náklad přebírali v překládacím pásmu z jiných plavidel, jak to bylo praktikováno v prvních tichomorských výsadkových operacích.